Ahoj lidi, já jsem Matis a vítám vás u prvního dílu z Minecraftu, takže jo, tady jsem našel uhlí, takže si zajdu domů, tady už jsem dolů dokonce, si zajdu domů pro reach a pro něco ještě. Pro vodu, kdybych spadl tam ty dole lávy, tak ať se můžu uhasit. A myslím, že tohle video bude trvat 4 nebo 10 minut. Tak možná. Takže belík vody si vezmu, máme uhlí. Ano, máme teda uhlí, ne? Ingot. Ano, ingot, tak vezmeme si tyčky a kraftící stůl. Dáme se tak. Ano, železný reach. Že já bych si vyrobil ještě, jestli tu někde najdu štěrk. Teda pazourek, takže štěrk by se měl najít, tak pazourek ne, to nevadí, takže tohle si uklidím, tak otevřu si dveří, takže a jdu. No, a já jsem Matis, kdyby něco, nebo jsem to říkal na začátku, já teď nevím, ale jestli se na tohle bude koukat Štěpík, tak ho pozdravuju. Ahoj Štěpí! A chtěl bych sem vám ukázat takovou skrýt. No, jsem tady snad, ne? Jo, jsem, takže nakopím si uhlíčko, protože uhlí potřebuju každý furt, takže protože uhlí budeme potřebovat furt, takže uhlí bych vám řekl, že potřebujeme na každou kravinu, na kterou chceme ze železa, nebo z diamantů, nebo ze zlata, to je prostě jedno. Prostě uhlí potřebujeme furt na louče, na světlo, ježiš. Takže ježiši, to je něco, to je uhlí. Vždycky, když najdete nějaký uhlí, tak jak jste si všimli, tak nenajdete jenom jedno uhlí, ale víc. A právě jste asi slyšeli mého bráchu, jak říkal, ježiš, já přišel o všechno. Takže jestli to dobře si pamatuju, tak když bych chtěl napsat něco, takže se to píše. Ne. A 6:00. Příkaz, no tak to je jedno, neznáme příkaz. Takže hele, 5. level jsem si udělal tam ty kupy uhlí, takže kopu. Ale já bych chtěl najít diamant. Aspoň diamant, já bych si konečně mohl vykraftit diamantový reach, udělat obsidiant, vyrobit si knížku. Jo, potřeboval bych 5 diamantů. A bylo bych to, že teď půjdeme domů. Já, jestli si toho všimnete, tak mám trošku lagy, ale to nevadí, protože
tohle natáčím poprvé. Ještě jsem žádné z mých videí nedal na YouTube. Asi ani nedám tohle. No. Když tohle bude na YouTube, tak samozřejmě, že jsem ho tam dal. takže jdeme si domů. Určitě se ptáte, jak vypadám, tak takhle vypadám, sakra. Takže hezky 48 uhlí. To je něco. Tak tohle je můj hezký byteček. No já bych rád čiliš. Určitě se ptáte, proč to nemám. Mám jakoby větší, proč ho nemám trošku větší. To je z jednoho důvodu, že mi došlo dřevo. Takže na všechno skoro potřebujeme dřevo. Jo, kdybyste se někde ztratili, tak si pamatujte, že je to ulice Doubrava 125 a Matějovice, jo? Sakra, no, sláva. Já jsem se dostal dovnitř. To je něco. Takže schováme si to, no. Určitě jste trošku slyšeli mého bráchu, tak to jsem velký pán, že? Že jsem se dovnitř nějak dostal. No, já se půjdu vypínkat a ráno si půjdeme dál. Takže. Tak a ahoj, těším se na další díl z mého Minecraftu.